Creepy. To je asi nerušte, ne? To je dobrý. To neručí. Teď se cítí normálně. Ne, tak teď se postavila, to je poprvně. Jestli to vydrží červí, protože stojí tak nějak divně. No, stojí divně, no. To ještě bude pádu, než se to naučí. Já jsem to zrovna chytla na filmeček. No takhle asi stále tak dlouho nebude. Já potřebuji nějaký jméno vody. Vody, jo. Za slečnu. Za slečnu. A maminka je jak? Maminka je Julie. Aha. No teda ty tam stojíš teďka. Vemínko už našla. Těžko může najít Vemínku, když teďka postává poprvně. Jo takhle. No, Ježiš. Já se srovnám. Můžu se chvíli dívat na rušení, ne?